Jsme na Staromáku, jak každý štědrý den, a tady naléváme polévku. Já teďka vlastně nevím, jestli po třetí nebo po čtvrté, minulý rok jsem byl nemocný, to jsem ležel. Zdravím, svátky. Taky. Úspěšnej příští rok. Jo, no. Taky. Tento rok nebylo, bůhví co. A je to výborná tradice, no, akorát je moc teplo a není ten sníh, to je škoda, no. Tak jsem se těšil, já se vždycky, já ty Vánoce bych rád ten sníh, no, takže bohužel, krásné svátky. To je velice pěkný a vhodný vánoční způsob, jak se potkat s veřejností. Já mám pocit, že tady je víc lidí než obyčejně a je dost turistů, budu chutnat určitě. Přidejte ještě pánovi trošku. Jo, že jo? Já jsem hubenej. Jo, jste hubenej, no tak vidíte, tak. Tak prosím, krásné svátky, nic hezky. Šla jsem náhodně jenom kolem, takže jsem se zastavila. Je tady fronta lidí a všichni mají asi chuť na to si s ním popovídat. Já jsem ráda, že pan premiér se taky účastní. S ním to jde lépe. Nějak jako, kdyby se tolik nezakecával někdy, ale je to super.